easy go. Ještě před začátkem videa bych vás chtěl poprosit, ať dáte odběr, zvoneček, like, protože můj cíl je mít 1000 odběratelů, tak můžeme jít na to. Ok, takže zdravím vás, tak Bad, a dneska vám ukážu takovou rychlou a docela dobrou věc, bych vám chtěl doporučit. Je to stránka csgocase.com. Když přijdete na tu stránku, musíte se tu přihlásit, což já už jsem přihlášený, už jsem to otvíral a samozřejmě přihlásit. Koukneme se to prvně, jako probíhají tu často giveaway, což je jako dobré. Pak vlastně, když tu klikněte na video CSK nebo jméno, co máte, tak si to můžete kouknout vlastně, za co můžete dostat. Je tu vidíte i ceny, je to docela jako v pohodě. Teďka točím to poslední, takže jako to. Pak tu vlastně upgrader, kde jsem prodělal docela dost, ale to je jenom neprodělal. Je to riskantní, ale když se vám vyvede, já už jsem si z toho vytáhl zhruba nějakých 40 euro, takže jako v pohodě. Pak je to vlastně partnerský program, což je jako jenom. Máte tu, vidíte teďka pozvánkový kód, který můžete zapsat. Jinak, když se přihlásíte sem, tak vlastně, to bylo, prostě můžete si to přidat zadarmo nějakých 17 korun, což je v pohodě, nebo prostě o nějakých jinších influencerů, youtuberů a tak dále, můžete vzít nějaký kód, já vám tu třeba dám svůj pozvánkový kód, napíšu vám ho do popisku. A co na této stránce můžete dělat? Můžete tady samozřejmě v základě otvírat, máte tu bany zadarmo, což je jako dobré, já už jsem si otevřel, za to, že tu třeba, když dáte si do jména CS Pro, druhá je, že si dáte jejich logo na profilovku, můžete to bacha, ale můžete to otvírat každý den zadarmo, takže jako to se hodně vyplatí. Dále, co tu máte? Máte tu různé bany, jako třeba Covered, Nice a tak dále, Cool, Tiger, Fate a tak dále, prostě jakékoliv. Pak tu máte uživatelské bany, samozřejmě, můžete si taky přidělat svoji banu, já tu zatím nemám žádnou a vlastně, jo, tu, když dáte pozvánkový kód, tak tu vidíte, že CSGOCase, já už jsem to použil, vlastně můžete tu si dobit Zenem, kreditní kartou, PayPalem, PaySafem, gift kartama, SMS-kama, jako můžete zaplatit taky pomocí skinech, anebo kryptem. To je všechno k tomuhle video, já děkuji CS Pro za takovouhle dobrou zprávu, jako stránku, kde můžete otvírat a oši, mějte se, čau.